Strana 18. Před druhým cvičením je další žlutý rámeček, který nám představuje další typ příkladu na pamětné sčítání a očítání. Tak jdeme na to 324 000 plus 242 000. Aha, takže já budu postupně přičítat 100 000, 10 000 a tisíce. Takže 324 000 plus 200 000 to bude 524 000 plus. 40 tisíc, to je 564 tisíc a ještě ty 2 tisíce navrh, 566 tisíc. A teďka 566 tisíc minus 242 tisíc, takže postupně odečítám 100 tisíce, 10 tisíce a tisíce, takže 560 tisíc minus 200 tisíc je 366 tisíc minus 40 tisíc 326 000 tisíc minus 2324 tisíc. Pojďme si to vyzkoušet do druhého cvičení. Takže jdeme na to. 326 tisíc plus 32 tisíc. Takže 300, žádné 100 tisíc se nepřičítám. 26 plus 30, to je 56, 28, 358 tisíc. 476 tisíc minus 43 tisíc, takže 400, tady se nic, žádnej 100 tisíc neodečítá, 70, 40 minus 36 tisíc, 3 tisíce minus 3 a 3 nuly, 433 tisíc. Tak, 532 tisíc plus 64 tisíc, tak teď už víc vy. Takže přičteme 500 tisíc, to nic, 532 plus 60, 592, 2 plus 4, 6, 596 tisíc. Tak a teď 542 tisíc plus, pozor, 136 tisíc, tak 500, 600, 40, 70, Tak, tak teďka jsem trošku víc nahlas počítal příklady. Doufám, že jste pochopili, jak se tyto příklady počítají. Přerušte si na chvíli video a na papír si vypočítejte B a C. Tak přerušujete video teď. a můžeme kontrolovat. Tak, podíváme se, poctivě si zkontroluji to svoje a teďka vy. Dívejte se na papír, hlásím výsledky. B, -čko, jste připravení? Dobře. 686 tisíc, 229 tisíc, 772 tisíc, 345 tisíc. C, můžu? 590 tisíc, 628 tisíc, 481 tisíc a 856 tisíc. Tohle už je trošku náročnější příklad, nezamotat se do těch 100 tisíců, 000, 10 tisíců 000 a tisíců, ale dá se to vypočítat. Takže držím palce, aby se vám dál dařily tyto příklady.